Nový ředitel Technologického centra Hradec Králové, pan Ondřej Zezulák. Dobrý den, pane řediteli. Jste poměrně krátce ve své funkci. Pro naše diváky bude nás zajímat, co nového se v Technologickém centru chystá. Zda je připravena nějaká vize nebo nějaké novinky do toho následujícího období. Dobrý den. V Technologickém centru samozřejmě novinky připravujeme. V každém případě se budeme i nadále věnovat tématům vzdělávání a podpory podnikání, na které hradečáci jsou zvyklí. Maličko však změníme strukturu jednotlivých aktivit, jednotlivých programů v oblasti vzdělávání. Naše aktivity polytechnické výuky se budeme snažit směrovat na všechny stupně našeho školství, od základních škol po střední až vysokoškolskou úroveň. V oblasti podpory podnikání se chceme více zaměřit na roli podnikatelského inkubátoru a podpory lokálního podnikání. Z dlouhodobějších novinek bychom se rádi věnovali virtuální realitě a kybernetické bezpečnosti, ale to jsou ještě témata, která jsou trochu syrová a na jejich přípravu potřebujeme ještě nějaký čas. Takže v tuto chvíli opravdu jenom úvodem.